pro mořský ekosystém nepostradatelné, spásají totiž rostliny a řasy na mořském dně. Ty díky nim pak vyrostou hustší a silnější a živí tak další živočichy, třeba ryby nebo korýše. Želvy ale neohrožují jen rybářské sítě. Zhruba takhle vidí želva. Medúza, řasa nebo plastový sáček, rozdíl mezi nimi nepozná. Odpadky jsou podle vědců dokonce i cítit po moři. Proto si je želva plete s potravou. Taková chyba jí může stát život. They don't digest it, so it remains there. Turtle feels full. They die because they don't eat. Odpadky přibývají během turistické sezóny. S lidmi na plážích naopak ubývá míst, kde želvy mohou hnízdit. Odborníci k jejich monitoringu využívají dobrovolníky i drony. Samice a počet narozených mláďat je totiž jeden z mála způsobů, jak mohou odhadnout, kolik zvířat v dané oblasti žije a tato místa chránit. We see every summer approximately 450 females coming out to nest. We tag them so we know which one is returning or what are the newcomers. Last year, for example, we had 6,000 nests of loggerheads. That led to 400,000 hatchlings that entered the Mediterranean Sea. Z tisícovky mláďat se ale dospělosti průměrně dožije jen jedno. Náročná je už samotná cesta po vylíhnutí do moře. Mláďata se orientují podle jeho odlesků. Ty si ale snadno spletou s pouličním osvětlením nebo se světly v plážových barech a restauracích. So instead of going towards the sea and to the safety, they go towards the road and towards the houses. They mostly die. Přehled o želvých populacích spolu vytváří i vysílače, které výzkumníci některým zachráněným želvám lepí na krunýř. Využívají satelitní technologii. Taková GPSka ale přijde draho. Testují proto nová zařízení, které pohyb želv sledují pomocí GSM sítě. Tu k posílání dat používají mobilní telefony. You can almost say that sea turtle will use SMS or WhatsApp or Viber to send us the position where it is. And by using this technology now the networks are really fast, so we can get many more data. Aby želvy ze Středozemního moře nezmizely, musí vědci spolupracovat. To jim zatím umožňuje evropský projekt Life Euro Turtles. To znamená 6 států, desítky nových míst, kde želvy mohou hnízdit a hlavně stovky uzdravených želv. Nikola Tenevová, Česká televize.